Toto video vám přináší AppGallery. AppGallery si pro vás opět nachystali dvouměsíční event na výhodné slovové kupony a 5% cashback akci při nákupu v blitz obchodě. Až do 31. října máte možnost ušetřit až 30% z ceny nákupu a k tomu získat 5% utracené částky zpět v podobě Huawei Points. Sešli Čech, jeden Huawei Point se rovná jedné koruně. Sešli Slovák, jeden Huawei Point se rovná jednomu euru. Veškeré info, novinky a akce, včetně technické podpory, naleznete v popisku, kde zároveň najdete i odkaz na tento celý event. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Každopádně chat, já jsem se chtěl podívat s váma. Já jsem se chtěl s váma podívat na tu desetitisícovou bitvu. Takže na to kouknem. Uh, našel jsem teda... Našel jsem teda legit jako fakt desetká hru uh, od jednoho hráče na EU serveru uh, na kterou bychom se mohli podívat protože jako takhle těch desetitisícovek prostě není tolik na tom serveru jako na našem je to teda uh, tady přímo jako vidíte co to je jako za hráče uh, takhle, Takový má a je to teda hra s STBčkem a je to teda Botmumu účet což samozřejmě uh, tu hru jako dehonestuje na druhou stranu jako 10K je furt v botma jako naprosto šílený crazy výsledek. Takže na to kouknem. Takže je to teda s STBčkem na Molendíku. Samozřejmě skvělá mapa, že jo, protože STBčko 10 stupňů deprese. Můžete královat na úplně jakýmkoliv ridge A bude to jako celkem zajímavá hra. Samozřejmě v takových hrách nesmí být i jako štěstí. Musí se tam sejít to, že váš tým je natolik špatný, aby nebyl schopný dát v té hře žádný damage. Zároveň enemy tým musí být jako natolik špatný, aby o, ta hra skončila jako nějak. Mm, nebo takhle, aby ta hra byla dlouhá, aby navzájem se vaše spojenci a enemáci moc nefarmili a ten damage se mohli farmit vy. Takže zahranej mid tady, a nástřel levý, tamhle vidí tanky, co prosujou. v podstatě na redline tamhle, takže hnedka stára krásně, rána, TPčko tam kroslo, no a tady teďka si může s tím STVákem dělat úplně co chce, že jo, protože, protože má jedná stupní depresa. Ty tady si hledá nějakou ránu, jo, mě hrozně rozčiluje, jak on nemá, jakoby ten, myslím, nejk, nebo, nevím, mě tam chybí, já mám v nastavení hry ještě jednu ikonku, která jakože ukazuje něco u toho tanku. Já tady z hlavy nevím, jako co to je. Jestli to je Nick, nebo ikonka 3D tanku, něco takového. On to tam nemá, úplně mě to rozptyluje. Každopádně, a tady teďka krosuje TP, který pušuje ty tanky v tom městě. Já jsem to teda hodil jako na Full HD, tu kvalitu, ale furt mi to přijde jako celkem blurry, takže s tím neudělám nic. To je tady, který damage do TP, Možná bych nebyl adrenalin, jako teď už ne, ale v momentě, kdy jsem, kdybych najížděl na to TP, bych asi nebyl adro. Ono teda nabil teďka, což bylo asi pozdě. Nebo teďka už před pár vteřinama. Škoda tady ty rány, ale teďka ještě může, má, stíhá jednu ráno s adrem. To je pět jsem hevina. S pletun teda dokleští, hezky. ty jsem hevina evidentně nabíjí. Takže tady má teď hroznou farmu. Jakože takhle, STBčko dostal v posledním peči v 10.3 buff DPMK. Uh, samozřejmě jako asi nejzásadnější buff je ten, že nově má menší alfu a goldový APčka. Nebo goldy jsou APčka, který má jenom o 10 menší alfu než, než standardní APčka, mají o dost lepší pene. Takže uh, i přesto, že STBčko ztratilo alfu na základní munice o 20, že má ty 30-30, tak furt ten Buff Reload tomu daleko lepší dpm než to měl předtím. Takže... Pravděpodobně před pečem 10.3 by v této situaci neměl tolik damage, jednoduše protože by neměl tolik damage outputu. Takže... Tady hla krásně úplně... <laughs> jako chudák stára, no. Nemohl tak nějak nic. Každopádně prohrává, prohrává. Teďka 2v4. S tím, že má skoro 2 a zbývá už jenom on a Leopard. Tak uvidíme, jak to zahraje. Metko s TD jsou vlevo. Takže zbývá uh, ten ST a to CC pravděpodobně. A to vlastně 5 5 je. Mají tři metka, což je teda otravný no. To je, to je nepříjemný. V tu chvíli je 1 v 4. Uh, leopard mu na záda, on dobře targetuje a fokusuje uh, ty tanky na zádech, protože jako, jak tomu tak bývá u těchto těch bitev, tak prostě jeden tank je AFK a to znamená, že to pět pětáčko je AFK. Uh, velmi rozumně, on uh, nefarmí AFK tank a radši si jede pro killshoty, takže tady najíždí před uh, toho enemy stebák a toho Leoparda s tím, že ale on měl doteď relativně hodně HPček, takže toto je schopný uh, uhrát, i když teďka dostal strašně moc damageů, tak furt uh, vyhrává tady ty fighty a ještě mu padlo rol na toho Leoparda, což bylo důležité. Protože kdyby dostal od toho Leoparda a třeba se ta, pět, se, ta 55 probudila, tak by potom byl třeba na dvě rány od ní. A takhle může s trochu štěstí přežít i dvě rány od toho CC. Takže uh, well tak krásně to vyšlo. Už má teda 7k 4 kg. jo uh, zbývá teda to 5, 5 a to CC, který je teda pravděpodobně AFK. CC se spotuje tamhle. On se spotuje teda na zpátek, ale víme, kde je CC. A teda 5, 5 Ačko je na kepu, to znamená, že není AFK. Takže tady, tady ta bitva není dehonestnutá definitivně. protože ten hráč se probral, takže reálně bude farmit Dala se jenom jako jednu ránu do toho a v tanku. Takže to je cool. No a 5, 5 Ačko teda na kepu a musí s tím začít něco dělat pomalu, protože je relativně daleko, STBak není zas tak rychlej tank a kdyby do toho kepu najelo i to CCčko, tak než se naděje, tak reálně jako můžu může prohrávat na kep. Takže samozřejmě tady z ruin si spotnete tady spoza tohletou baráčku to 5-5 Ačko hra přes depresi, protože STBak, že jo, takže krásný dekep. A jelikož se nedekepla celá báze, tak, to znamená, že v tom CC je i uh, Je i, teda v tom CC, tak v tom kipu je i to CC, tak Uh, rány bez out, uh, nebo to pět, pětáčko Je to hrozně pleté, když takhle furt jako stříjem názvy důtanku. Takže tady rána do 55ky uh, do 55ky, 55 op op opět padl roll Což je celkem lucky A zbývá teda full HP ccčko uh, A Tadyhle mangue, mangue, Už má Jenom minutu a čtvrt, aby to hru dohrál Už teďka má skoro 9k damage, 8750 a zbývá to CC, který ho může teďka rollnout, Může teďka rollnout ta pravděpodobnost tam je, má asi 450 alfu, takže ta pravděpodobnost je třeba 60 ku 40, nebo 55 ku 45, že, že ho rollne. No CC teda asi nabíjí. A mu tady vyšla, tady ta, tady ten průjezd mezi těma mrtvolama. No a teďka samozřejmě už jako je to, Relativně finý to, protože je na zádech a ačkoliv teda už má jenom goldový AP, takže bude dávat menší roli, tak to CC. teda jako zabíjí no a je tam těch 10k tam 10 000 10 183 damage, což je což je hodně insane číslo jakože, jo je to sice v ale jako reálně je to insane číslo, nikdy jsem, nikdy jsem neměl 10k za si desátý rok, co hraju tady tu hru, tak jsem nikdy neměl desetka. Takže hodně insane gameska. Ještě tady budou expit uh, XP týmové tabulky. 2000 skoro 200 base expů. 200. 0 Potom je jedna ráno. No. Oh. Jako ten enemy tým i měl celkem damage, ten jeho vůbec, jako součet jeho týmu má kolik tohle, nějakých 2000, bajvočko. Takže třeba 3000, hodně bajvočko. Takže tak no. Takže i takové hry se stávají. I takové hry se stávají. Kež by se stávaly mě. Touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Najdete tu taky můj merch brand Allies Are Enemies, na který aktuálně probíhá velká 15% sleva s kódem Chci Black Edici.